Toto je Čitvan, krajina vysoké trávy a lesů, kde lidé žijí v křehké rovnováze s divokými zvířaty. Střet člověka se zvířetem tu může mít tragické následky. Tento národní park je domovem dvou mimořádných mužů, jejichž životy jsou se zvířaty Čitvanu nerozlučně spjaty. Stali se ochránci tohoto ráje. Ochránci ráje. Území Nepálu se táhne 800 kilometrů podél hřebenů Himálaje. Jižní okraj země lemuje úrodná nížina Teraj. Dlouhá léta se sem sjížděli lovci velké zvěře, kteří drancovali zdejší bohatství. V roce 1973 byla tato oblast prohlášena Národním parkem Čitvan. Tato oblast Nepálu o rozloze 932 km čtverečních je chráněným územím, kde žije ohromující množství druhů divoké zvěře. Najdeme tu více než 40 druhů savců a 450 různých druhů ptáků. V lesích žijí jeleni a opice, zatímco na otevřenějších travnatých planinách se daří divokým turům gaurům. Na březích řek se vyhřívají poslové pravěku, krokodýly a v parku se prohánějí obři v brnění. V parku žije a pracuje více než 300 lidí, kteří se toto jedinečné přírodní dědictví snaží chránit proti pytlákům. V čele této skupiny stojí pan Basanta. Dnes se pan Basanta chystá zkontrolovat zvíře, které patří k největším chloubám parku. Impozantní nosorožec indický je jedním z největších suchozemských savců na zemi a právě on do parku láká návštěvníky z blízkého okolí i zdaleka. Jeho domov, Národní park Čitvan, je názornou ukázkou toho, jak vedle sebe mohou žít lidé se zvířaty, i když je to soužití někdy velmi náročné. Za hranicemi národního parku můžeme pozorovat trochu jiný vztah člověka a zvířete. Pro Lakšmího Bahadura jsou zvířata společníky a kolegy. Jeho vztah se slonicí Karnou Káli mu zajišťuje živobytí. Žijí a pracují spolu už 20 let a po celou dobu mezi nimi panuje zvláštní porozumění a důvěra. Soužití Nepálců se slony vzniklo mnohem dřív než Národní park Čitvan a stalo se nedílnou součástí zdejšího života. Brzy ráno se Basanta s dalšími ochránci vydává na obhlídku parku. Kánoe je ideální pro pozorování plachých živočichů, jako je například jelen vepří, který chodí k vodě pít. Lidé v kánoe se však dostávají do těsné blízkosti jednoho z nejnebezpečnějších predátorů v parku, krokodýla bahenního. Z kánoe také mají přehled o pohybu lidí. Kolem hranic parku žije mnoho lidí, kteří sem vodí dobytek na pastvu nebo odtud odnášejí dřevo. Pro ochránce parku, z nichž většina pochází z okolních vesnic, bývá těžké udržet rovnováhu mezi tím, co potřebují lidé a tím, co prospívá zvířatům. Osada Taru leží na samém kraji parku. Žijí zde mírumilovní zemědělci, kteří tuto zemi obdělávají už po staletí.
Tito lidé, kteří pocházejí ze střední Asie, jsou původními obyvateli Čitvanu. Taruové už celá staletí žijí v tomto kraji sužovaném malárií, vůči níž jsou zázračně imunní. Tato nemoc nepochybně odradila i osadníky, kteří sem míří z hor. Kulturní tradice Taruů vycházejí z hinduismu, který je ovlivňuje už od dávných dob. Žijí ve velmi spořádaném společenství. Jakmile děti přestanou dávat pozor, plácnutí rákoskou jim rychle připomene, že jsou ve škole. Takové tresty nám mohou připadat přísné, ale později přinesou ovoce. V Nepálu nechodí do školy jen děti. Těmto dvěma mládencům brzy začne nové životní období. Ještě sají výživné mléko od matky a nemají tušení, že je to naposledy. Když se matka posadí, dává tím jasně najevo, že se mléčný bar zavírá. A tady Lakšmí pracuje se svou slonicí Karnou. Většinu dne stráví tím, že svou třítunovou kolegyni opatruje a krmí. Hodně času mu zabere výroba svazků rýže a soli, velkých asi jako pěst, zvaných kuči, které tvoří doplněk sloní stravy. Lakšmí se má co ohánět. Slon dokáže spořádat až 100 kuči denně. Sloní chovná stanice leží na kraji parku. Starají se tu o 22 slonů, z nichž většina se v parku narodila a brzy očekávají další přírůstek. Pudža Káli spěje ke konci své 22-měsíční březosti. Slonice je pod neustálým veterinárním dohledem. Zdejší pracovníci vítají každý nový přírůstek s nadšením a udělají všechno proto, aby se mládě narodilo v pořádku. Pudža teď hlavně potřebuje klid. Zvířata, která se tu narodí, absolvují pracovní výcvik. Dnes je mimořádný den. Je úterý, den Ganéši, boha se sloní hlavou, a navíc je 13. března. Toto datum určili astrologové jako nejvhodnější den pro zahájení výcviku mladých slonů. Prvním krokem je vyřezání tréninkového kůlu. Paralelně s výcvikem slona probíhá i školení mladého mahuta, který, když dosáhne postavení fanita, získá svého vlastního slona. Fanit se svým slonem zůstane až do konce jeho pracovního života. Jakmile je kůl hotový, připravuje se pudža, oběť bohu Ganéšovi. Obřad provádí Rameshvár Prasad, kněz z nedaleké vesnice. Na dlouhém výcviku se bude podílet mnoho pracovníků chovné stanice. To je důkaz, jak důležití jsou sloni v životě těchto lidí. Jakmile je kůl pevně zasazen v zemi, výcvik může začít. Toto je tříletý Rapti Káli. Narodil se v chovné stanici a je jedním z mladých slonů vybraných pro výcvik. Bishnu Narayan je na této stanici fanitem už od svých 17 let, ale jeho poslední slon uhynul. Nyní se tedy připravuje k výcviku mladého Raptiho. Nejdřív je slon uvázán speciálním lanem. Mladý Rapti pochopitelně protestuje, ale cvičitelé jako vždy uklidňují každý jeho projev strachu jemným konejšivým poplácáním. Přivazují i staršího slona. Toho využijí, aby mladíka odvedl, kam potřebují.
Spouzející se rapty je dosti neuctivě odvlečen na cvičiště, ale nejdřív dostane něco dobrého na uklidnění. Mladý slon přitahuje pozornost všech pracovníků chovné stanice. Všichni jsou zvědaví, jak se mu bude dařit. Jakmile je přivázán ke kůlu, dostává chutnou svačinku. Ještě to sice netuší, ale toto je jeho poslední jídlo, po kterém ho čeká několikadenní půst. Zatím může stejně jako ostatní sloni odpočívat. Čeká je náročná noc, takže budou potřebovat hodně sil. Obvyklý poklid noci ruší všelijaké podivné zvuky vycházející z chovné stanice a Rámus je čím dál hlasitější. Sloni a lidé se dnes nevyspí. Mladý rapty je zmatený a vyděšený, ale tohle je důležitá součást výcviku. Po celou noc do něho budou strkat a šťouchat. Při zpěvu zvaném Bilahari má uvyknout na pobyt v hlučném prostředí. Cvičitelé používají i oheň, a to vše proto, aby snížili jeho citlivost. Až z něho bude pracující slon, nesmí sebou při doteku cuknout. U zvířete jeho rozměrů by i malé cuknutí mohlo jeho opatrovníka smrtelně zranit. Trápení potrvá až do rána. S prvními paprsky zastihneme jiný tým ochránců parku při prohledávání říčních břehů. Tentokrát nehledají lidi, pátrají po snůžce jednoho z nejpodivuhodnějších zvířat v parku, gaviála indického. Teď zahledli skupinu gaviálů vyhřívajících se na slunci. Toto podivně vyhlížející zvíře je svérázným příslušníkem řádu krokodýlů. Jeho nejvýraznějším rysem je dlouhá a úzká, křehce vypadající čelist, vyzbrojená ostrými zuby. Gaviál se živí rybami, které loví v kalných vodách této řeky. Lidé však z řek odčerpávají spousty vody k zavlažování a tím je znečišťují, takže gaviál patří mezi velmi ohrožené druhy. V Národním parku Čitvan dnes žije jen asi 55 původních divokých gaviálů. Vzhledem k alarmujícímu úbytku gaviálů vypracovala správa parku plán na jejich záchranu. Vejce gaviálů se nenechávají líhnout v přírodě, kde jsou vysoké ztráty, ale pracovníci parku je seberou a mláďata odchovají v zajetí a později vypustí zpátky do přírody. Dalším druhem krokodýlu v Čitvanu je krokodýl bahení, který se tvarem těla více blíží typickým krokodýlům a může být pro člověka nebezpečný. Krokodýl bahení se tady vyskytuje hojněji než gaviál, ale přesto patří k ohroženým druhům a také jeho mláďata budou odchována v zajetí. Najít snůšku není snadné. Při hledání se mohou vyskytnout nečekané komplikace. Muže vyděsily zvuky, které vydává tygr. Stopy na břehu ukazují, že tudy šelma prošla před pár minutami. Tým musí pracovat rychle. Je nutné sebrat vajíčka dříve, než se tygr vrátí. Když vyhrabou hnízdo, pečlivě vejce uloží do plastových nádob naplněných pískem. Jeden ze správců parku prohlédne vejce proti světlu, aby se přesvědčil, jestli jsou v nich zárodky. Když ochránci nazbírají vzácných vajec dostatek, odvezou je zpátky do stanice na odchov gaviálů v kasaře.
V této stanici, založené v roce 1978, se líhnou a odchovávají ohrožené druhy plazů. V ohradě už mají několik dospělých gaviálů, ale ti pro ošetřovatele, kteří se právě chystají vyhrabat hnízdo v písčitém břehu, nejsou nijak nebezpeční. Ošetřovatelé dávají pozor, aby zachovali parametry přirozeného hnízda. Pokud by byla snůška uložena v nesprávné hloubce, měla by špatnou teplotu a mláďata by se nejspíš nevylíhla. Muži mají přihrabání zvědavé diváky. Když se otočí zády, jeden z gaviálů se přikrade blíž. Ošetřovatel ho však zažene několika rychlými ranami dřevěnou násadou od koštěte. Žádné nebezpečí však nehrozilo. Gaviálové jen zřídka kdy zaútočí na člověka a ještě nikdy žádného nezabili. Jakmile dospělí přestanou dotírat, ošetřovatelé se mohou vrátit k započaté práci. Jedno po druhém vejce uloží na dno hnízda a pak je opatrně zahrabou. V hnízdě je pak nechají nerušeně ležet asi 80 dní. Projekt na odchov gaviálů je jedním z mnoha programů, které přispívají k ochraně divoké zvěře v Národním parku Čitván. Strážci parku se vypravili se sloní karavanou za dalším ohroženým obyvatelem parku, patřícím ke zdejším největším a nejvzácnějším zvířatům. A jiní obři je za ním nesou. Slon je totiž dopravní prostředek do každého terénu. Mezi mnoha pracovníky parku ani dnes nechybí pan Basanta. Z 3metrové výšky sloního hřbetu je v hustém podrostu ideální rozhled a tak mají největší šanci spatřit divoká zvířata. Cílem strážců parku je najít a spočítat nosorožce indické, kteří tu žijí. Po určitou dobu na celém světě žilo jen 1000 těchto vzácných tvorů, ale díky důsledné práci ochránců se jejich počet zvýšil na 2000 a 600 z nich žije v tomto parku. Nosorožci se v Čitvanu tak úspěšně rozmnožují, že odtud každoročně stěhují několik jedinců do jiných národních parků. Ochránci prohlížejí každého nosorožce, kterého uvidí, pátrají po charakteristických znacích, jako je například natržené ucho. Tyto znaky jim v budoucnosti umožní jednotlivá zvířata lépe rozpoznat. Právě tento nosorožec by letos mohl patřit k vhodným kandidátům na přemístění. Strážci parku žasnou nad velikostí a krásou těchto majestátních obrů. Nosorožci jsou ve vodě jako doma a rádi se koupou v řece. Tito téměř 2 metry vysocí dvoutunoví tvorové prošli za miliony let jen nepatrnou proměnou a téměř se neliší od svých prapředků. Přes svou mohutnost jsou překvapivě hbití a dokáží vyvinout pořádnou rychlost. Přiblížit se k nim může být nebezpečné, lepší je zachovávat bezpečnou vzdálenost. Pana Basantu trápí, že i tak velké a silné zvíře žije v neustálém nebezpečí. Stejně jako u mnoha jiných druhů, jeho budoucnost leží v rukou lidí. V některých obdobích roku mají místní lidé volný přístup do parku. Pro park Čitvan je velmi důležité udržet křehkou rovnováhu mezi potřebami lidí a divokých zvířat. Místní lidé navštěvují už 100 let posvátné místo, které leží nedaleko chovné stanice gaviálů. Přicházejí se sem poklonit bohu džungle jménem
Bikram Baba. Vedení parku jim každoročně umožňuje vstup na své území, ale pro návštěvníky to znamená, že se mohou dostat do přímého styku se zvířaty. Každý duben do Čitvanu proudí tisíce lidí na svátek Bikram Baby. Mezi mnoha Taruji, kteří sem přicházejí, je také pan Basanta. Toto místo je už po mnoho generací posvátné a dá se k němu dostat jedině na kánoji. Lidé cestují kánojemi tam a zpátky za všeobecného zmatku. Některé lodě jsou poloprázdné a jiné vypadají, že se každou chvíli potopí. Nakonec se všichni poutníci nějak do cíle dopraví. Je mezi nimi i pan Basanta. Každý den posvátné místo přichází navštívit až 10 000 lidí. Do konce dvoutýdenního svátku se bohu džungle přijde poklonit na 50 000 lidí. Basanta spolu s ostatními přináší bohu džungle oběť zvanou Puja. Návštěvníci cinkají zvonky a odříkávají děkovné modlitby za hojnost, kterou jim les skýtá. Mísí se tu lidé všech vrstev v pestré směsici zvuků a vůní, která se nese lesem. Během tohoto svátku sem mají návštěvníci naprosto volný přístup. Vedení parku se tímto způsobem snaží okolní obyvatele přesvědčit, aby měli větší respekt k práci ochránců. Ve sloní chovné stanici rituály pokračují. Raptikáli je dnes mnohem klidnější. Začíná si zvykat na to, že je uvázaný a nechává se vést, ale dnes ho čeká něco nového. Když mu na hřbet nasadí sedlo, nevzpouzí se. Je vidět, že proces postupného ochočování přinesl ovoce. Mladý mahut Bišnu šplhá na Raptiho hřbet. Je to kodrcavá jízda. Rapti svého pasažéra posypal prachem a snaží se ho setřást, ale marně. Cvičitelé slona vodí různými terény, včetně vody, aby si postupně zvykal. A teď se musí naučit na povel lehnout. Po pár rýpnutí do boku konečně pochopil, co se po něm chce. Jakmile si lehne, jeho cvičitelé ho pochválí a poplácají, jako vždycky, když udělá nějaký pokrok. A za chvíli už zase stojí na nohou. Bišnu má za sebou úspěšný den. Mladý Rapti se učí rychle a jeho výcvik vypadá velmi slibně. Cílem výcviku je vychovat z Raptiho důvěryhodné a spolehlivé pracovní zvíře, jako je Karna.
Karna Lakšmí ho velmi dobře zná a důvěřuje každému jeho pohybu, což je důležité i při tak jednoduchých úkonech, jako je například očista. Karna si od něj dokonce nechá otřít i tak citlivá místa, jako jsou oči. I Lakšmí musí vědět, že se na svou slonici může naprosto spolehnout. Práce s tak velkým zvířetem by jinak byla velmi nebezpečná. Lakšmí a Karna vždy pracují jako tým a nyní se připravují na další náročný den. Když Lakšmí potřebuje podat řetěz, nemusí ani dávat povel. Tito dva jsou krásným příkladem výjimečného vztahu mezi Nepálci a jejich slony. Pro 60 tisíc turistů, kteří park každoročně navštíví, je procházka džunglí nezapomenutelným zážitkem. Člověk tu nikdy neví, jaké zvíře potká. Takové setkání může být vzrušující, ale i nebezpečné. Pozorování zvířat ze sloního hřbetu je mnohem bezpečnější, ale tito turisté se sem nepřijeli dívat na jeliny a ksise. Chtějí vidět jedno z největších suchozemských zvířat, velkého nosorožce indického, a dnes mají štěstí. Dokonce velké štěstí. Tento nosorožec je samice a nedaleko se pase její dvouleté mládě. Škube ze stromu listy dlouhým horním piskem. Nosorožci za chvíli mizí v lese stejně rychle, jako se objevili. A nadšení turisté pokračují v projížďce. Poplašný křik ze stromu připoutá jejich pozornost k podivné kupě v trávě. Je to medvěd piskatý a tamhle opodál je další. Medvědi piskatí patří k velmi vyhledávaným atrakcím tohoto parku. Tito medvědi jsou velmi vzácní, ale v parku Čitvan jich žije asi 60. A když se někde sejdou dva, nezřídka se do sebe pustí. Třeba že medvědi piskatí málo kdy zabíjejí kořist, když je někdo vyruší, mohou zaútočit. Proto jsou považováni za jedno z nejnebezpečnějších zvířat v tomto parku. Jejich šarvátka však nebyla vážná. Vetřelec je pravděpodobně odrostlý potomek některého z větších medvědů. Malí medvědi piskatí zůstávají u matky 2 až 3 roky. Obrovské drápy nejsou zbraně, ale nástroje. Přijdou mu vhod hlavně, když hledá svou oblíbenou pochoutku – termity. Podobně jako mravenečník, nejdřív termitiště rozhrabe mohutnými drápy. Jeho způsob sbírání termitů je jedinečný. Medvěd piskatý používá svůj dlouhý čenich jako vysavač. Nejdřív do díry foukne, aby odstranil smetí, a pak termity trubičkou vytvořenou z mohutných pisků vysaje. Pisky a zuby tohoto zvířete jsou dokonale uspůsobené jeho svérázným stravovacím návykům. Poté, co se medvěd nasytí, termiti, kteří jeho vpád přežili, okamžitě začnou napravovat škody. Když tyto krátkozraké medvědy někdo vyplaší, bezhlavě se rozběhnou křovinami a v tu chvíli lidem, kteří stojí poblíž, hrozí nebezpečí, že je doslova převálcují.
Nářek páva probudil skutečného pána lesa, tygra indického. Když tygr vyrazí na lov, džungle je ve střehu. Když se objeví na cestě, připraví nadšeným turistům zážitek na celý život. Pro jeleny by takové setkání mohlo být poslední. Nervózně sledují každý tygrův pohyb, ale ten nedávno jedl a dnes pro ně nepředstavuje žádné nebezpečí. Plachý gaur však raději rychle vyklidí pole. Tygři se kdysi vyskytovali po celé Asii, ale lov a úbytek jejich přirozeného prostředí měli ničivý dopad na jejich populace. Poté, co začali být přísně chráněni, se dnes jejich počet v Nepálu odhaduje na 100 kusů, z toho 10 jich žije v Národním parku Chitwan. Vyčerpaná březí samice by měla každou chvíli porodit. Poslední dobou je neustále obklopená houfem pozorovatelů a je pod neustálým veterinárním dohledem. Nyní už je zřetelně viditelný vak plodových obalů mláděte, který tvoří velkou vybouleninu pod ocasem samice. To je neklamné znamení, že se blíží její hodinka. Zdá se, že samice chápe, že všechno to šťouchání a dloubání je pro její dobro a trpělivě je snáší. Když prohlídka skončí, osvěží si bolavé tělo chladivou sprškou prachu. Slon běžně vypije až 205 litrů vody za den, ale denní spotřeba této březí samice se výrazně zvýšila. Její ošetřovatelé neustále přinášejí kbelíky s vodou. Neúnavně se starají o všechny své slony, ale tato samice je jako bezedná. Dva pořádné loky a kbelík je prázdný. Samice je očividně těsně před porodem, ale zatím se nedá dělat nic jiného, než čekat. Vypadá to, že nejen sloni se brzy dočkají přírůstku. Ošetřovatelé chtějí jemným poklepáním na zem nad hnízdem gaviálů podnítit mláďata ve vejcích k odpovědi. Když mláďata na poklep zareagují, muži začnou opatrně odkrývat písek z hnízda. Dokonale vystihli ten správný okamžik. Malí gaviálové se jeden po druhém klubou z vajec. Každý z nich je dokonalou zmenšeninou dospělých i s charakteristickým dlouhým úzkým čenichem. Jakmile jsou čerstvě vylíhnutá mláďata venku z vajíček, muži je opatrně vkládají do nádoby s vodou a pomáhají jim smít pozůstatky vaječného obalu. Pro jejich pěstouny je to výjimečný okamžik. Od této chvíle se budou ošetřovatelé o malé gaviály starat a krmit je, dokud nebudou dostatečně velcí, aby mohli být vypuštěni do volné přírody. K tomu dojde až za 3 roky.
A to znamená, že ošetřovatelé budou pro své svěřence potřebovat velké množství ryb. Místní lidé loví ryby tradičním způsobem do sítí, ale neloví je pro sebe. Svůj úlovek nosí do chovné stanice v Kasaře, kde se ryby vykupují na krmivo pro gaviály. Než jim nákupčí zaplatí, pečlivě úlovek umyje a zváží. Všechno se zdá být v pořádku a rybáři mohou spokojeně odejít domů. Toto je další vynikající příklad, jak se park snaží zapojit místní obyvatele do ochrany přírody. Rybáři mají zajištěný výdělek a gaviálové dostatek potravy. Gaviálové chytají ryby máchnutím čelisti do strany. Zdá se, že mají stejně jako lidé jednu stranu ve větší oblibě. Někteří jsou leváci, zatímco jiní praváci. Různě stará zvířata rychle zhltnou všechno, co jim jejich ličtí sousedé naházejí. S příchodem noci napětí ve sloní chovné stanici stoupá. Tuto noc nikdo nepůjde spát. Ošetřovatelé si krátí čas hraním karet, ale přitom neustále sledují pudžukály, připravení přispěchat jí na pomoc. Ani veterinář nespí, ale zatím se zdá, že je všechno v pořádku. Pudža začíná být po těžké noci kránu neklidná. Odešla jí plodová voda. Všichni jsou připraveni, ale dlouho čekat nemusí. Sotva se sluně objeví, je jasné, že půjde o porod v poloze pánevní. Mládě se rodí nohama napřed. Pokud se rychle nenarodí, mohlo by se udusit. Muži s holemi usměrňují znepokojenou matku. Vypadá to krutě, ale musí ji zabránit, aby mládě nezašlápla. A najednou je mládě na světě. Narodilo se mrtvé. Byl to sameček. Pro matku i její ošetřovatele je to po 22 měsících březosti a mnoha dlouhých hodinách bolestí velká rána. Ale nemohou dělat nic jiného, než této ztráty litovat. Jiné obyvatele parku však čeká světlejší budoucnost. Tohoto mladého nosorožce našli poraněného a opuštěného matkou. Každý nosorožec, který přežije, je pro populaci těchto tvorů životně důležitý. Proto bylo mládě dopraveno do sídla vedení parku, kde mu je od té doby věnována neustálá péče. Veterináři a ošetřovatelé, včetně pana Basanty, od té doby pečlivě sledují jeho vývoj. Jeho nohy se třemi prsty jsou důkazem toho, že je blízký příbuzný koně, který má ovšem dva boční prsty zakrnělé. Potravu ukusuje ohebným, pohyblivým horním piskem. V blízkosti tohoto neobyčejného tvora má člověk pocit, jako by se vrátil v čase mezi pravěká zvířata. Tento nosorožec má volnost pohybu a jeho ošetřovatelé doufají, že se jednou vrátí do parku mezi své volně žijící příbuzné. Prozatím se však spokojeně vrací do svého příbytku.
Ochrana takto velkých zvířat přináší řadu problémů a ty často doléhají i na obyvatele osad ležících na hranici parku. Tyto stopy tu zanechal slon, velký samec, který včera v noci vyplenil rýžová pole. Pole představují pro místní obyvatele živobytí a vpád slona navíc ohrozil jejich životy. Slon se cestou za potravou prošel samým středem vesnice a zničil přitom několik domů. Zvířata, která se zatoulají z parku, tu každoročně zabíjí několik lidí. Vesničané z těchto vpádů pochopitelně nemají radost, ale nic proti nim nezmůžou. Ze své pozorovatelny velkého samce vidí, ale jde o chráněné zvíře a navíc už přebrodil řeku a vrací se zpátky do bezpečí parku. Jedním z problémů, který musí pracovníci parku řešit, je přesvědčit lidi z okolí, aby divoká zvířata chápali jako přínos a ne přítěž. V celém Nepálu dnes žije asi jen stovka volně žijících slonů a všechny, i ty, kteří páchají škody, je třeba chránit. Jednou z výhod, kterou park Taruhum nabízí, je, že v určitých obdobích roku mohou vstoupit do parku a posekat si vysokou sloní trávu. Lakšmí je tu také a spolu s ním tým pracovníků sloní stanice. Také oni si mohou nasekat větve, které používají jako krmení pro slony. Sloni jim jako vždy pomáhají. Aniž by Lakšmí cokoliv řekl, Karna se postaví pod strom a pomůže svému pánovi slézt. Pro svůj díl sem přijde na 60 tisíc lidí. Sklizeň nakládají na slony a odvážejí ji do okolních vesnic, kde ji prodají jako stavební materiál a střešní krytinu, nebo jako krmivo pro zvířata. V tomto ročním období se po celém parku šíří lesní požáry, ale nevzpláli sami od sebe. Když je tráva posekána, pracovníci parku zapálí oheň, aby vyčistili podrost. Tráva je na konci léta suchá, takže dobře hoří. Živiny však nepřijdou na zmar, vrátí se do půdy ve formě popela. Sloni se ohně nebojí, jsou na něj zvyklí a nenechají se vyvést z míry. Ale pro ostatní obyvatele parku může představovat vážné nebezpečí. Plamenům tu někdy padne za oběť dokonce i nosorožec. Většina zvířat však před ohněm stačí utéct a všechny cesty teď fungují jako protipožární pásy. Jakmile se zvířata dostanou za cestu, jsou v bezpečí. Někteří tvorové mají dokonce z ohně přímý užitek. Ptáci přilétají až k plamenům sbírat hmyz, který oheň vyhnal z trávy. Drongo je na to výborně připravený. Než se tito ptáci vydají k plamenům, namáčejí si peří ve vodě, aby se chránili před žárem. Řízené vypalování přináší v tomto období roku prospěch jak lidem, tak i zvířatům. Tento pracovní slon v nedaleké vesnici, na rozdíl od svých divoce žijících příbuzných, žádné škody nenapáchá. Naopak, pomáhá lidem při stavbě nových domů. Místní lidé tu podobná obydlí staví už stovky let. Dnes, kdy se do teraje stěhuje stále více lidí, poptávka po stavebních materiálech z lesa roste a na park je čím dál větší tlak. Sloni jsou neocenitelní pomocníci. Jen málo které zvíře se s nimi může co do síly měřit. Dospělý samec dokáže unést až tunovou kládu.
Sloni svůj náklad očividně nosí bez větší námahy a hravě s ním překonávají každý terén. Dokonce i hluboká řeka je pro slony zanedbatelnou překážkou, jen občas musí zastavit, aby udrželi rovnováhu. Nošení těžkých klád v chobotech je snazší pro velké samce, protože kly unesou větší váhu. Sloní samice většinou nosí náklad na zádech. Po namahavém dni si Lakšmí a Karna užívají chladivou koupel. Karna mu pomáhá vydělávat na živobytí, takže je pochopitelné, že se o ní dobře stará. Pevné vztahy lidí se slony se vyvíjejí tisíce let od té doby, kdy se lidé naučili, jak je ochočit. V mnoha oblastech světa už pracovní slony nahradili stroje, ale tady v Čitvanu sloni dodnes tvoří nedílnou součást každodenního života. Každému, kdo sleduje tuto dvojici, je jasné, že ji pojí silné pouto. Jeden pro druhého představují totéž, co rodina či přátelé. Karna očividně není pro Lakšmího jen pouhý sluha. Život Nepálců provází mnoho obřadů. V posvátné vodě řeky Rapty se nekoupou jen sloni. Bišnu se připravuje na poslední den výcviku. Chandra, další mladík, který prochází výcvikem, si nechává oholit hlavu, aby byl připravený na obřad. Prameny vlasů ponechané na hlavě dokazují, že se s obou mladíků brzy stanou plně kvalifikovaní fanitové. Po koupeli si obléknou tradiční oděv a nasednou na své mladé slony. Nastává velmi významný den, jak pro ošetřovatele slonů, tak pro početnou skupinu ostatních pracovníků stanice, kteří obřadu přihlížejí. Nejdřív se Bišnu projede na malém Raptym, kterého dosud vede dospělý slon. Rapty působí klidně a vyrovnaně. Přikývnutí vrchního fanita Bagiho Taura je znamením, že je považuje za připravené k závěrečné zkoušce. Lano je smotáno, Bišnu poprvé pojede na svém slonovi sám, aby předvedl, jak se Rapty bude chovat. Výborně. Tento den je velmi významný pro celý park. Každoročně zde uspí přibližně 10 nosorožců a přestěhují je do jiných parků, aby posílili jejich volně žijící populace. Dnes byl uspán tento nosorožec. Nyní už leží připravený k transportu. Strážci parku ho převalí na nosítka, kde ho pečlivě prohlédnou. Všichni tak mají vzácnou příležitost vidět toto obrovské zvíře z těsné blízkosti. Jak se po okolí šíří zprávy o této neobvyklé podívané, zvědavců přibývá. Skupina vychází ze sloní stanice a všude, kudy nosorožce táhnou, je provázejí neustále rostoucí zástupy lidí z místních vesnic. Za pár hodin jsou tu stovky přihlížejících. Mezi vesničany nechybí ani pan Basanta. A zanedlouho sem dorazí také Lakšmí. Všichni se přišli podívat na uspaného nosorožce a popřát mu šťastný start do nového života. Tito lidé tu vzdávají hold tvrdé práci pracovníků parku, kteří se snaží udržovat rovnováhu mezi potřebami místních obyvatel a ochranou zdejšího přírodního bohatství. Dnešní shromáždění je také důkazem toho, že se přístup místních lidí začíná pozvolna měnit. Lidé si postupně uvědomují, že také oni hrají významnou úlohu ochránců tohoto ráje.